Čau, já jsem Lukáš Rohan, dělám vodní slalom a je mi velkou ctí, že jsem se stal patronem dnešního zápasu Lvů Praha s jihostrojem České Budějovice. Mým největším úspěchem je, že dělám to, co mě baví a naplňuje, a to je právě vodní slalom. To, že se mi loni povedla olympiáda a získal jsem stříbro v Tokiu, bylo sice krásný, vážím si toho, mám na to skvělé vzpomínky, ale to, že mě ten sport baví a dělám ho rád, je podle mě mnohem důležitější. Pro lidi zvenku vypadá vodní slalom jako hodně náročný sport a já bych s tím svým způsobem souhlasil. Na druhou stranu je to skvělý v tom, že my vlastně jezdíme na divoké vodě. A když člověk tu divokou vodu správně pochopí a dokáže ji využít, tak ona mu vlastně pomáhá. Když se s ní pere, tak ta voda je silnější a tu nikdy nepřepereme. Přiznám se, že šestkový volejbal jsem hrál posledy asi na střední, vždycky jsem spíš hrával ten beach, ke kterému jsem měl tak jako blíž. Navíc pro nás vodáky si něco udělat s prstem a není úplně vhodný. Volejbal jsem naživo asi nikdy nesledoval, takže těším se na to, že dneska to bude moje premiéra. Jako celoživotní Pražák je pro mě velice jednoduchá volba, komu budu dneska fandit, takže Lvi, pojďme do toho.